Já bych měl taky jeden krátký dotaz nebo příspěvek. Já si právě bych se obával té jednotné sazby daně, protože to zavání, že někdo určí, která ta sazba je správná, a to ještě na velkém území, a to si myslím, že prostě je velice těžko určitelné, proto je podle mě lepší, když v různých sousedních územích existují různé daňové sazby, a právě to nám pomůže ukázat, která ta daňová sazba je v podstatě jakoby nejlepší, nejvýnosnější a i pro občany nejméně zatěžující. Na druhou stranu, já se třeba domnívám, že daňová autonomie na úrovni krajů je moc velká. Já dneska podnikám i v Čechách, i na Slovensku, a vybírám si, kde budu platit daně podle toho, kde mají nižší tu sazbu, ale nedovedu si představit, že bych se jako fyzická osoba přesouval mezi krajem a podle toho, kde je nižší daň, ale dovedu si představit, že se posunou jenom do sousední obce, do sousední městské části, proto by se mi líbilo, kdyby mohla být daňová autonomie právě obecní. Ono i za Rakouska Uherska byly různé obecní daně a tam byla jedna právě pojistka proti zvyšování daní, jakékoliv zvýšení obecní daně muselo být dovoleno zemským zákonem, čili vždycky to bylo chráněné zhora proti tomu zvyšování. Na druhou stranu to bylo chráněno zase oproti neuváženému snižování tím, že ten, kdo měl v obci domovské právo, tak to bylo vždycky spojeno právě s tou sociální podporou nebo sociální ochranou, protože tu člověk dostal právě v té obci, ve které měl domovské právo. Tedy pokud se všichni v té obci usnesli, že budou tam mít velice nízké daně, pak na to mohli očekávat, že ani nedostanou žádné sociální zabezpečení. Čili tohleto přímé provázání se mi líbí a to by se mi líbilo, i kdybychom to měli znovu opět tady v budoucnosti. Tak otázka nepovažená. Ale já bych tomu teda dal komentář, nevím, jestli jsem to dostatečně zdůraznil v té tabulce z těch Spojených států, tam ten levý sloupeček vlastně ukazoval, kolik je ta státní daň z obratu a vpravo bylo, kolik je nejvyšší v celém tom státě. Tam se to taky určilo ty obce, takže ta federální není žádná, teďka bude ta internetová, což je nesmysl, nemají na to pravomoc, tady v ústavě není nikdy napsaný, že z federace může určovat daň z obratu, ale tak prošlo to kongresem, takže když to nezruší ústav, ne teda nejvyšší soud, tak to bude platit. Ale pak mají to státní a pak ty obce si určují další. New York čelí tý konkurenci sousedních států, tam si moc nemůže vysvětlovat, takže tam je 4%. Ale město New York City má těch 8,875 plus navíc teda, když se tam ubytujete v hotelu, tak ještě platíte takzvanou daň z postele, to říkají bed tax. A takže tam, a oni jak mají ve zvyku uvádět ty ceny bez daně, tak tam máte, že za takový hostel daleko v zemi nikoho někde v Brooklynu platíte $45, ale pak vám tam naskočí ta státní daň z obratu, městská daň z obratu, daň z postele, a najednou koukáte, že platíte $10 víc, než kolik jste si mysleli. Takže ve Spojených státech fungují daně i obecní, ve Švýcarsku taky, ale ty už si tam přidávají jenom strašně malý procenta, ty švýcarské obce k těm daním z příjmu. Jako nějaká konkurence tam je, ale není nijak dramatická. V Laissez-faire někdy na podzim v prosinci jsem psal o tom Graubündenu, kde odmítli dotace pro turistické spolky, což byla zkrátka toho, že ten kanton zrušil všechny ty dotace a ty pobídky, co měly ty jednotlivé obce, a zavedl jednotnou pobídku kantonální. A ty Graubündeni teda v lidovém vetu kantonálně to zrušili, že tak teda ne. A pak zrušili v březnu, myslím, daňovou pobídku nebo dotaci, jak to mám říct, na pořádání olympiády. Zase v Graubündenu kantonální lidový veto, takže funguje to. Tak ano, já byl příznivcem toho, aby ty obce si mohly fungovat. Čím nižší celek, tím lepší. Menší, čím menší celek, tím lepší. Tak.